čus, po další době, přibližně asi 2 měsících, nejsem si taky jistý úplně, tak dělám další video na YouTube. A jo, stalo se to celkem hodně za poslední 2 měsíce. Rozhodl jsem se, že dělám další video, protože mě to actually dřív bavilo a actually jako prostě YouTube tak byl součástí mého života, tak na 1,5 měsíce. A jako celkem na to mám dobrý vzpomínky, tak jsem si řekl, že bych asi chtěl možná actually začít znova s YouTubem. A zároveň jsem si vzpomněl na těch fucking 70 lidí, co mi dalo odběr, nevím jak je to možný, ale jo, 70 náhodných lidí, který já neznám, se dá říct, tak mi dalo actually odběr, takže prostě lidi, který neznám, tak reálně ty moje videa bavily, zajímaly, dostával jsem rovnou do komentu a řekl jsem si, že OK, asi s takým YouTubem můžu začít znova. V uvozovkách znova, jo, nejsem žádný velký YouTuber, ale celkem mi to baví si dělat takhle videa pro pár desítek lidí. A to, o čem chci dneska mluvit, lomeno japovat, je to jeden problém, s kterým já bojuju a přijde mi, že s tím bojuju už kurva hodně dlouho. Tím myslím, že už s tím bojuju, jako dalo by se říct, poslední třeba rok a půl. Intenzivně s tím bojuju třeba poslední přes půl roku už. A je to, že cokoliv já slyším, skoro od kohokoliv, cokoliv mi někdo řekne nebo někde slyším, tak já hnedka musím, nebo hnedka si říkám, že to je pravda a musím prostě to dělat přesně to, co mi ten člověk řekl. Nebo to co jsem slyšel na Instagramu, na sociálních sítích, kdekoliv. Ještě nejlíp, tak abych tu věc danou pak dělal ještě na 100%. Když to neudělám, tak cítím hrozný pocit toho, že prostě jsem horší než ten člověk, co mi to řekl, protože já to nedělám. A je to věc, kterou jsem si začal všímat tady v té podobě, v tom problému, asi za posledních pár dní, týdnů asi. Protože jo, jsem si celkem uvědomil, že tady to je celkem problém, který mě hodně sere a doufám, že nejsem sám, doufám, že někdo, co tady to poslouchá, tak actually má třeba s tím taky nějakou zkušenost. Začneš dělat věci kvůli ostatním, jenom se dá říct, jo. Začneš se hrozně porovnávat kvůli tomu. Což je taky pak dost na hovno, protože pak minimálně v mém případě to bylo tak, že jsem se cítil pokaždý, co jsem mluvil s někým, kdo byl trošku víc konfidentní, měl větší sebevědomí trochu, tak já jsem hnedka se sebevědomím šel extrémně dolů, protože jsem se začal říkat podvědomě v hlavě, že jsem kokot a že jsem horší jak ten člověk, že já nedělám tolik věcí, jako já nedělám ty stejné věci a hnedka jsem byl horší a hlavně méně konfidentní, měl jsem o dost menší sebevědomí. Minimálně dřív i teďkon, tak se bavím dost s lidmi, kteří jsou sebevědomí, jo, a umí celkem jako dost dobrý skills, prostě makají na sobě, bych to měl nějak hodně zkrátit. A pokaždý, když jsem měl takhle s někým prostě popovídat, nebo zavolat, nebo cokoliv, tak jsem si řekl, že OK, tak prostě jdu si s ním popovídat, jdu tam za tím záměrem, za kterým jsem tam já šel, začnu povídat s někým a hnedka moje sebevědomí šlo extrémně dolů, protože jsem si začal říkat, že asi, nevím, jsem kokot, že mám třeba na něco o trochu jiný názor než ten člověk. Dělám, dejme tomu, něco, co ten člověk třeba vůbec nedělá. A hnedka jsem se začal říkat, jako hnedka jsem se začal porovnávat s ním. Celkem je to sere, ale zároveň vím, že kdybych si myslel jenom, že já dělám všechno správně, že všichni ostatní tak dělají všechno jako na hovno, nebo prostě stačí, že když já vím, co dělám a nepotřebuji se s někým porovnávat, tak to taky může být celkem na hovno, protože potom se můžu přestat úplně posouvat v každém aspektu života. To myslím tím způsobem, že přestanu vnímat ostatních názor, úplně začnu ignorovat a začnu si jet jenom podle sebe, akorát já vím, že já vždycky taky nemám pravdu ani náhodou. To, co se já teď snažím dělat, je to, že cokoliv já slyším někde od někoho, jak na Instagramu, tak v reálném životě, na sociálních sítích, i když mi napíše nebo zavolá člověk, kterého jsem třeba neznal do teďka a řekne mi něco, tak já si tu informaci jako OK, řeknu si, OK, je to nějaká informace
ale snažím se to hnedka nebrat jako pravdu, kterou musím brát já stejně, nebo podobně, ale řeknu si, OK, jak tady to může pomoct mě, nebo minimálně jako si řeknu, OK, můžu to zkusit, nějakou techniku novou, nebo něco nového, a když jako mi to nebude sedět nebo něco, tak s tím můžu skončit. A když uvidím prostě po nějaký době, že OK, nemám výsledky úplně, který by mi za to stály, anebo něco na ten smysl, tak jako s tím můžu kdykoliv skončit s nějakou věcí, kterou se naučím od někoho. A potom tak to dopadlo u mě, tak posledních několik měsíců prostě, jo. Tak jsem dělal převážně věci kvůli ostatním a ne kvůli sobě. A ten život kvůli tomu byl hrozně jako na hovno, protože cokoliv jsem já slyšel, viděl, přečetl si, tak já jsem si hnedka myslel, že to musím dělat taky, a když to nedělám, tak jsem loser a prostě jsem kokot. A potom tak jsem začal vyškrtávat postupně věci, které mě actually bavily, protože jsem zjistil, že OK, tady ten člověk to nedělají. Myslíte si, že to je, nevím, ztráta času, například u her, počítačové hry, i na mobilu se dá říct, jo, tam jich tolik nehrou, tam nehrou skoro vůbec, ale na počítači, tak mě prostě hry fakt, že baví, jo. A jakože je pravda, že jsem byl na tom asi nezávislý, závislý jsem nad tím, OK, párkrát byl, ale byla to taková ta krátkodobá závislost. A právě díky tomu, že jsem se začal bavit takhle s lidma ze self-improvementu a prostě lidma, kteří na tom byli objektivně lepší, jak já, jsem potom ty hry přestal hrát a hlavně jsem to nahradil za práci. Bylo období, kdy jsem potom 1 měsíc v kuse, myslím, že to bylo září, ne, září to nebylo, bylo to někdy od půlky září do půlky října. Tak jsem měl období, kdy jsem hry nehrál vůbec, měsíc v kuse. 30 dní v kuse, ne měsíc, jo. A to bylo, jakože jsem si říkal, že OK, hustý, asi se stávám lepším, protože jsem přestal s hrama. Ale pořád jsem cítil v sobě, že actually já bych si extrémně rád zahrál. A když jsem se potom zahrál u kamaráda GTAčko, nebo co to bylo, tak jsem se cítil úplně, že wow, to je hustý, já hraju prostě po měsíci nějakou hru a necítil jsem se ani provinile, nebo jako lehce, jo, protože jsem si říkal do píče, jak by se teď na mě koukat tady někdo z okolí, kdybych mu tak řekl, že OK, já tady hrál teď 2 hodiny, 1,5 hodiny GTAčku. Místo toho, abych jel domů a pracoval. No a potom tak jsem byl 10 dní, po té fázi, kdy jsem hodně pracoval, přestal jsem hrát hry, tak jsem byl 10 dní přibližně, myslím, tak jsem odletěl sám za, řekneme, příbuznejma a tam jsem hry hrál skoro každý den a byla to hrozná prdel, nebo hlavně já jsem si tam extrémně odpočinul od toho tlaku, který jsem měl, když jsem byl doma, kdy jsem pracoval, každý den, několik hodin. To o tom se můžeme povídat někdy jindy, to bylo jedno z nejtěžších období mého života. Prozatím, myslím si, že budou ještě těžší, ale jo, jako mám na to zajímavé vzpomínky, no. A tam jsem prostě hrál hry na PlayStationu, nebo ne, na Nintendo, myslím. Skoro každý den. A uvědomil jsem si, že OK, hry asi nejsou úplně tak špatný, mě celkem baví hry. Trvalo mi fakt hodně dlouho potom, pak dalších několik měsíců, než jsem si fakt řekl, že OK, hry možná nejsou tak špatný, dokud jsou v nějaký normální míře, protože chápu, že potom, když to hraješ několik hodin denně každý den, tak je to celkem jako blbý, protože pořád ti to vyplavuje hodně dopaminu u většiny her, potom máš menší chuť dělat věci, které jsou pro tebe objektivně produktivní, řekneme, anebo i subjektivně prostě dobrý, produktivní, taky ti to žere čas a jo, takže pořád jako mám tam, nejsem na tom závislý náhodou, jo. Ale ta nejtěžší věc na tom je za mě to obhájit. Minimálně pro mě je to těžký. Si potom obhájit ten svůj názor, proč si myslíš, že prostě ty máš pravdu, proč si myslíš, že ti to pomůže ta věc, jo? Proč si myslíš, že ten tvůj názor je správný. A s tím mám asi největší problém s to actually obhájit, protože já nad tím tak přemýšlím extrémně dlouho. Nakonec potom to vždycky dopadne tak, že já nemám jako co odpovědět. A asi jako nevím, co s tím moc dělat, jo? Dejme tomu u těch her, když už jsem dal ten příklad, tak jako potom jak to obhájit před někým, že já si myslím, že je to jako v pohodě, jo? Actually mi to prostě baví ty hry, actually mi to, nevím, jestli chci říct, dává energii, jako asi, že jako všechno, co děláš během dne, tak je odebírá energii, spánek ti přidává, bych řekl jako asi, no.
A jo, než tak můžeš poradit v komentářích, vážím si každého komentáře. Prosím, napiš mi koment prostě nějaký, co se o této myslíš, jestli vždycky máš třeba jako zkušenost, jestli si myslíš, že mi možná dokážeš poradit s tím, jak si obhájit ten svůj názor. Možná jako to není zas tak těžký, jenom já si myslím, že jako musíš mít, nevím, úplně přelomovou myšlenku, aby jsi měl jako ten tvůj názor, aby byl správný. A jo, tady to je asi všechno tady k tomu videu, už je stejně hrozně dlouhý, nebo ne úplně hrozně, měl jsem další videa, ale i přesto je celkem už delší, takže jo, prosím napiš mi komentář, když tak můžeš dát like, jestli chceš, jestli se ti tady to video líbilo, jestli tady ten čas, který jsi tady tomu videu prostě dal, tak nepovažuješ za to, že co vyhodil, tak mi můžeš dát actually like, možná odběr, jestli chceš, vidět další videa, ale už to asi nebudu obkecovat, jestli chceš vidět další videa, tak mi to klidně napiš do komentáře. Teď pár dní ještě doma budu, takže nějaký videa asi natočit ještě můžu, čas tak nějaký mám asi, ale jo, potom v srpnu, tak bych se na ten YouTube chtěl zaměřit trochu víc. A jo, to je všechno, čau.